vážení snoubenci, svědci, svatební hosté. Vítám vás v obřadní síni města Jelenice a oznamuji vám, že oddávající je pan místostarosta města Jelenice Vladislav Horáček. Vážený pane oddávající, dovolte mi, abych vám představila přítomné snoubence, kteří před vás předstupují, aby společným souhlasným projevem vůle uzavřeli manželství podle občanského zákonu. Ženich pan Ladislav Junek, nevěsta slečna Michaela Fejfarová. Snoubenci uvádějí, že jim nejsou známy překážky, které by jim bránily uzavřít manželství, znají navzájem svůj zdravotní stav, zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Snoubenci prohlašují, že budou užívat společné příjmení Junek-Junková a toto příjmení ponesou i jejich společné děti. Svědky tohoto slavnostního obřadu jsou paní Alena Peštová a pan Jiří Havel, kteří mají společné prohlášení snoubenců spolu potvrdit. Protože snoubenci splňují všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prosím, abyste přijal jejich souhlasné prohlášení. Děkuji vám. Vážení snoubenci, vážení svědci, vážení hosté, dostalo se mi té cti, abych byl přítomen počátku vašeho manželství. Dnešní den je pro vás významný a radostný. Pro své prohlášení jste zvolili krásnou úřadní síň Jelenické radnice, která umocňuje slavnostní atmosféru jednoho z nejdůležitějších lidských rozhodnutí. Přišli jste vedení svým přesvědčením, že jste pro svůj další život našli oporu člověka nejbližšího, svou životní lásku. Láska je kouzelný cit a má mnoho podob, proto poslyšte moudrost starou jako naše kultura. Láska je trpělivá, laskavá a nezávidí. Láska se nevychloubá a není domýšlivá. Láska nejedná nečestně, nehledá svůj prospěch, nedá se koupit ani vydražit, nepočítá křivdu. Láska nemá radost ze špatnosti, ale vždy se raduje z pravdy. Ať se děje cokoliv, láska vydrží, láska věří, láska vytrvá, láska nikdy nezanikne. Vážení snoubenci, zanedlouho pronesete své ano, slovo, které v sobě obsahuje mnoho příslibů i závazků. Řeknete si ano, protože jste našli to nejkrásnější místo na světě, místo po boku své lásky. Řeknete si ano, protože jste objevili ty nejkrásnější chvíle v životě. Chvíle přítomnosti své lásky. Řeknete si své ano, protože jste dobře poznali jeden druhého a porozuměli si ve svých tužbách, představách i přání. Pro nás všechny to znamená, že budete vždy spolu, ve svých radostech i smutcích, ve své náročnosti i toleranci, ve svých přednostech i slabostech, zásadách i pochopení. Vážení snoubenci, jistě věříte, že dokážete vytvořit takový svazek, který bude přinášet pocit jistoty, bezpečí, klidu a rovnováhy. Svazek, ve kterém společně sdílená bolest bude poloviční, ale společná radost bude dvojnásobná. Já věřím, že se vám podaří vytvořit krásný a harmonický život nejen pro sebe, ale že v něm najdou své místo i příbuzní, upřímní přátelé a kamarádi. Dovolte mi na tomto místě poděkovat za vás, vážení snoubenci, a to vašim rodičům. Za všechnu lásku, péči, něhu a starostlivost, se kterou jste se u nich setkávali. Nezapomeňte, že i nadále vám budou na blízku, když budete potřebovat pomoci a vy budete na oplátku svým nádherným manželstvím vytvářet štěstí a pohodu celé rodiny. Vážení snoubenci, je mi ctí být poslední, kdo mluví k vám ke dvěma jako ke dvěma svobodným jedincům a bude mi velkým potěšením
promluvit vám jako první, až budete manželé. Na závěr vám chci říci, žijte tak, aby vám všichni záviděli. Muže, teď přichází na řadu to nejdůležitější. Prosím, kdo můžete postavit? Podle občanského zákoníku právního řádu České republiky manželství vznikne kladnou odpovědí obou soubenců. Proto se táží vás, pane Ladislave Junku, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Michalou Frifarovou. Ano. Děkuji vám. Táží se vás, slečno Michalo Frifarová, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Ladislavem Junkem. Děkuji vám. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Vážení manželé, prosím, abyste si jako symbol právě uzavřeného manželství navzájem vyměnili prsteny. Přichází první novomanželský polibek. Thank you.